Základní instalace Linuxu s grafickým instalátorem a grafické prostředí. Velikost operační paměti 768 je právě tou hraniční, od které se při instalaci spustí grafický instalátor a zároveň nám bude i stačit pro vlastní běh nainstalovaného operačního systému v grafickém prostředí. 8 GB pevný virtuální disk si necháme ve výchozím nastavení a dynamicky alokovat. To znamená, bude růst postupně až do těch 8 GB, tak jak ho budeme zaplňovat. Pro instalaci zvolíme místo fyzického média stažený izoobraz DVD 1 a je to 32-bitová verze CentOS 6.3. Zvolíme výchozí nastavení instalátoru a přepneme si celoobrazovkový režim VirtualBoxu, pravý CTRL a klávesa F. Přeskočíme testování média, protože je stažené z internetu a předpokládám, že není nijak pokažené. Jazyk pro instalaci zvolíme češtinu a klávesnici dáme českou. Pod touto volbou je ukryta možnost volby klávesnice česká QWERTZ a zároveň americká US. Obě dvě ty klávesnice se přepínají v textovém režimu pomocí klávesy pauza a v grafickém režimu standardně oběma shifty anebo podle nastavení. Název našeho počítače zvolíme CentOS 6 a jako doménu si zvolíme své příjmení a doménu prvního řádu necháme local, abychom tím naznačili, že počítač není v internetu a nachází se v nějaké lokální počítačové síti. Nesmíme zapomenout konfigurovat síť a hlavně u síťové karty, v našem případě jenom jedné, kterou chceme používat, musíme nastavit její aktivaci při startu. Jinak by síťové připojení nebylo aktivní a museli bychom vždycky po startu počítače ručně připojit síťovou kartu anebo aktivovat síť. Budeme pracovat jenom s IP protokolem verze 4 a necháme si automaticky přidělit pomocí protokolu DHCP IP adresu. Časové pásmo automaticky bylo podle naší volby jazyka nalezeno na Evropu a Prahu. Heslo správce dáme administrator. Využijeme veškeré volné místo na našem disku a podíváme se po automatickém rozdělení instalátorem,
jak tedy bude vypadat naše budoucí rozložení oddílů systému. Už poměrně dávno se v Linuxových distribucích používá správce disků LVM. Tento správce je jakási mezivrstva mezi fyzickými disky a vlastními oblastmi, které se pak montují v operačním systému na potřebná místa. Tento LVM správce nám umožňuje vytvářet disková pole RAID, anebo jenom nám umožňuje za běhu systému přidávat a ubírat disky do našeho nainstalovaného systému. Takže náš jeden pevný disk SDA rozdělil instalátor automaticky tak, že 500 MB vyčlenil na boot, kam se umísťuje jádro a zavaděč operačního systému a konfigurace, a zbytek přidělil správci LVM, který ho následně rozdělil tak, že zvolil dvojnásobek operační paměti na swapovací soubor. Až do 4 GB se doporučuje dávat dvojnásobek operační paměti jako swap, pak se nechává jednonásobek, anebo u serverů s velkým množstvím operační paměti se třeba swapovací soubor i vynechává. No a zbytek je jen prostě připojen do kořene našeho budoucího počítače. Zavaděč operačního systému si necháme zapsat do master boot recordu našeho prvního disku a nezapomeneme si zavaděč group zaheslovat. Heslo dáme opět administrator. Důležité zaheslování je proto, že když by chtěl kdokoliv náš počítač nějakým způsobem napadnout, tak i když se k němu dostane fyzicky, tak po restartu nemůže manipulovat s parametry pro zavádění, protože musí nejprve zadat hesla. Jediná šance, jak manipulovat s takovýmto systémem, je vymontovat pevný disk. A pokud není šifrovan, tak samozřejmě se dostane k datům. Dáme si volbu minimálního desktopu. Instalátor se pokusí vyřešit požadované závislosti. Případně si přidá balíčky, které potřebuje k této zvolené instalaci, pak už se jenom spustí instalátor.
Tak a jsme v obrazovce při prvním spuštění. Odsouhlasíme licenci a uživatelské jméno, pod kterým budeme pracovat. Synchronizujeme si čas s časovými servery. Můžeme použít časové servery přednastavené